vychází zase do dřepu, máme detail chodidel, vydrží a máme teď nějaké paralelní postavení chodidel. To znamená klasika, kdy se děti třeba učí tento dřep právě, protože takhle se chodí a běhá v tom rovnoběhém postavení, takže není problém provádět dřep i v této podobě. Nicméně pořád platí stejná pravidla. Pořád je tam ten triangl, ano, pořád konat nejdelší prsty. Ještě jednou, ať je to dobře vidět. Paže jako protiváha, ze předního postavení, z čelního postavení vidíme, že ta kolena směřují na delší prsty lépe. Nyní si cvičenec dá nohy víc od sebe do V-čkového postavení a pořád bude provádět stejný cvik. Pořád kolena směřují na nejdelší prsty. Mění se sice postavení chodidel, ale nemění se směr kolen. A zase nahoru a opět rozšíříme chodidla, uděláme se taky skoro sumo, můžeme nazvat dřep, ale pořád zase otvíráme kolena na nejdelší prsty a pořád jsou tam ty tři body. Takže ať měníme chodidla z hlediska postavení, jak chceme, pořád kolena stejně.